Důvodů k oblibě svátku svatého Martina je hned několik. Historická tradice nám připomíná, že to byl právě tento svátek, který symbolizoval konec sklizně, a tedy konec zemědělského roku a oznamoval počátek zimy. Dnes k němu neodmyslitelně patří také dobře upečená husa a v neposlední řadě mladá svatomartinská vína. Ta dnešní akce, jak sami vidíte, je celkem příjemná. Je příjemná díky tomu, že nám relativně vyšlo počasí. V listopadu už se nedá očekávat, že bude krásné slunečné počasí, ale třeba včera tu byl sníh v Čejkovicích, takže by to bylo efektní, kdyby dneska padal sníh, ale my jsme to vzali tak sportovně, že když není sníh, tak nemáme ani toho Martina na bílém koni, je to na tmavém koni. Ta akce, jak sami vidíte, je příjemná. Možná je to způsobeno i tím, že je pátek, že je to předvíkendový den, ale na druhou stranu jsme strašně rádi za to, že tolik návštěvníků k nám přijelo, poněvadž těch akcí svatomartinských je spoustu. A já jsem moc rád, že tady vidím stále stejné tváře, že nám ti turisté, ti návštěvníci zachovávají přízeň a že k nám jezdí, že se jim líbí jak v Čejkovicích, tak určitě i čejkovská vína. Počasí přímo vyzývalo k zahřátí se dobrým vínem a tak o tom, že si hosté oslavu na zámeckém nádvoří užili a mladá vína vychutnali, nebylo vůbec pochyb. Odkud jste sem přijeli? Z Jiškova, od Berouna. A co vás sem tak přivedlo od Berouna? Tradice. Svatomartinský víno, my už jsme tady byli před lety, trošku v jiné lokalitě, ale moc se nám to líbilo, takže jsme si to chtěli zopakovat. Přijeli jsme poprvé a jsme nadšení na tyto oslavy, protože tady kamarádka ze Slavkova nám o tom říkala, byli tady v loni, takže jim se to líbilo a nám se to letos líbí. Opravdu jsme nadšení. My sem jezdíme několikrát za rok do Čejkovic, máme tady oblíbené vinaře, takže tohle jsme využili jako krásnou příležitost. Chci ocenit tady v Čejkovicích víno je spojené s rituálem, což v jiných oblastech není tak frekventovaný. A na nás hodně působilo ten začátek, protože víno bez rituálu to ztrácí na kvalitu. Samozřejmě to víno je v začátku, takže nemůžeme hodnotíme zítra ráno. Ačkoliv oslava mladého vína se traduje do dob císaře Josefa II., největší popularitu získala v posledních 20 letech. Součástí novodobého rituálu je, že se svatomartinská vína otevírají 11. listopadu v 11 hodin. Ut in equitem Romanum legionaris regnonte imperatore Constantinos ut in Christi accepit et fecit bona in fide actum nomini. Jak to jako bývá jako tradice jako svatomartinského vína, v 11 jako hodin jsme vlastně jako započali fanfárou, přijezdím jako svatého jako Martina, ne na bílém, ale jako na černém koni, což se stává u nás takovou tradicí v Čejkovicích, a vlastně jako po požehnání jako místním panem farářem jsme vlastně jako dali jako do oběhu a nebo jako na košt vlastně nová svatomartinská nebo mladá vína. A jaká je účast? Máte přehled, kolik lidí se této akce účastní? Účast, tak já si jako myslím, jako, že jako rekordní jako za dobu, jako co tu jako pořádám jako v Čejkovicích jako na zámku tuto akci, protože než nám to jako vyšlo jako na pátek, takže jako ten pátek už je jako pro ty jako lidi takový polovičně jako víkend, takže odhadujeme kolem 600 až jako 800 osob. 28 vinařů přímo z Čejkovic, 52 vinných vzorků a pestrý program tvoří ze svatomartinských oslav tradiční akci, na kterou se těší jak místní, tak přespolní hosté. Je to vždycky představení toho ročníku, který se ukazuje v té své plné kráse, to jakási předzvěst toho, jaký ten ročník v tom víně bude, protože když si představíte, že ty hrozny byly před měsícem a půl na keři a dneska je z toho tak krásný mok, který musí snést veškerou kritiku těch návštěvníků a someliérů, tak je to hodně velká odvaha od vinařů tohle víno ukázat a pustit na trh. Takže ta historie je pro nás důležitá a myslím si, že hodně nám pomohli Vinařský fond v tom, protože já si pamatuju dobu, kdy jsme ctili francouzské božolé, kdy jsme jakoby chtěli mít francouzská vína. A já si troufnu říct, že naše moravská vína jsou stejně dobrá, nejlepší a jsou typická pro Moravu, takže my to vítáme, tady to srovnání, a jsme rádi, že už máme svatého Martina, že máme svatomartinská vína. Tradičním výrobcům vína v Čejkovicích patří také společnost Templářské sklepy. Společnost Templářské sklepy Čejkovice, vinařské družstvo, už tady funguje více jak 20 let. Působíme v těch historických templářských sklepích, což je více jak 600 metrů chodeb z poloviny 13. století, kde máme asi
380 tisíc litrů vína v klasické dubové sudovině, takže patříme k těm tradičním výrobcům vína, jako k největším zpracovatelům hroznů tady na Jižní Moravě. Templářské sklepy jsou jedním ze zakládajících členů tady toho sdružení čtvrtečníků v Čejkovicích a od prvního ročníku, kdy přišla myšlenka vytvořit tady akci Svatomartinské víno, jsme se jí samozřejmě zúčastnili a podporujeme ji, poskytujeme na to víno, takže propagaci, tak tomu dáváme velký prostor. Stejně jako mnoho dalších společenských událostí, i oslavy svatého Martina vzali na svá pořadatelská bedra čtvrtečníci, jejich cílem je vyzvihnout krásu obce, tamní hřejivá vína a vřelou pohostinnost. Naše vinařství se jmenuje tak jako já, to znamená Jakub Šamšulan vinařství. Jsme tady odsud z Čejkovic, samozřejmě jsme členi našeho sdružení čtvrtečníků, protože se každý čtvrtek scházíme. A samozřejmě dneska prezentujeme naše mladé víno, které je takové, můžeme říct, ojedinělé, protože je to kivé takové starobylé odrůdy, která se jmenuje Chorvát. Tady ta odrůda je typická tím, že má takovou velmi intenzivní vůni po lesních jahodách a částečně i trošku po takovém méně zralém ananasu. A my tady tuhle odrůdu kombinujeme s odrůdou Miller Thurgau, právě aby jsme tu výraznou jahodovou vůni a chuť trošku zjemnili. No a tady to víno se jmenuje Beesfield, což anglicky znamená včelí pole, protože my máme vinice, nebo tahle vinice se nachází v trati dílu včelína, takže proto tady tenhle název. A jinak samozřejmě máme v nabídce i standardní vína. Ten náš sortiment je poměrně úzký a specializujeme se jenom na některé odrůdy. Takže děláme jenom 6 bílých vín, které tvoří 90% produkce a 2 červená vína, které bereme jako náš takový doplněk. Jsme čekali.